Na chviličku sebral kanadskému hokejistovi kotouč, znovu Karel Kubát. Litvínov teď zvládl tuhle situaci a Jurčík znovu. Souboj jeden na jedno proti Petru Hraškovi, ani tentokrát, ale neuspěl Ondřej Jurčík. Slovenský back si pohlídal celou tuhle situaci a na druhé straně Robinson opět zkouší své štěstí, ale znovu neuspěl, byl vytlačen Jiřím Gulou až do středního pásma. Hruška, Milan Hruška, Milan Mikulík. Trávníček na chviličku přerušil tu slavickou kombinaci. Martinek, ale je tam příliš osamocený. Přihrávka na Františka Gerháta skončila na holi. Žigi Pavlina a další zakázané uvolnění. Končící 13. minutě. Stále sledujeme úpornou bitvu, které chybí gólové koření. Slavia stále hraje na vlastním ledě s Litvínovem 0-0. Tady jsme viděli jeden z těch soubojů mezi Ondřejem Jurčíkem a Petrem Hraškem. Zápětí.